That's it. That's it. That's it. Co je, Lízo? Jak jistě víš, tati, byli jsme se koupat a zalíbilo se nám to. Dohodli jsme se, že jediná možnost je mít vlastní bazén. Než odpovíš, měl bys vědět, že po tvém odmítnutí budeš denodenně slyšet... My chceme bazén, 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 my... Rozumím. Oslavme naši novou dohodu přidáním kaka do mléka.